Pasováním do řádu polonézníků byl 18. ledna zahájen 7. společný ples Bivojanky a HC Barachov. Letošní předtančení čerpalo hudbu z Harryho Pottera. Pěknou tradici předtančení již přes 15 let podporuje městy Zjedovnice a spolek Bivoj. Ples doprovázela skupina Akcent. Volenky proběhly dvě, pánská karafiátová a dámská balónková. I letos domácí kuchyně chutnala všem, takže o půlnoci byly všechny kastroly vymeteny. Za dary do tomboly děkujeme všem, kteří do ní přispěli. Vážíme si toho o to víc, že v dnešní době to podnikatelé a živnostníci nemají jednoduché. Po losování tomboly následovala půlnoční dražba. Polonézníci si připravili ještě jedno taneční vystoupení. Letošní hudební překvapení Bivojanky se setkalo s velkým úspěchem. Však také kluci cvičili 2 měsíce. Na internetu toto vystoupení vidělo za 3 dny 800 lidí. Thank you.
Jako každý rok probíhal košt přívlastkových vín od našich přátel z Bole Radic. Letos byl košt zakončen velkolepými zpívánkami. Jak jste sami viděli, 7. společný ples Bivojanky a HC Barchov se vydařil. Dobře se na něm bavili starší i mladší. Poděkování proto patří všem, kteří se o to jakkoliv zasloužili.